Já vás srdečně zdravím, tady je Rajniš a vítám vás u Skeče. A budeme se dívat pomocí automatické kresby do čakrového systému. Samozřejmě to, co se tady bude vykreslovat, bude poplatnější, bude to sedět na vícero lidí, to znamená, nepůjdeme moc do hloubky a do konkrétních věcí, zůstaneme při povrchu, ale tak už to je při vhledu pomocí automatické kresby, když pracujeme pro víc lidí. Požádejte si svého anděla strážného, aby třeba u vás stál, aby vás objal svými křídly, že cítím, že je to tady potřeba. Je zajímavá tady ta vychýlená energie v oblasti srdeční čakry. Zdá se, že vás něco trápí. Pociťujete nějakou nespravedlnost? Už se to táhne nějakou delší dobu a cítím, že tam je i nespravedlnost, která se spojuje s ochranou někoho jiného. Takže tady je připravenost k útoku. Neříkám, že to už vystřelilo, ale to jako byste trošičku napínali tětivu u luku. Je tady touha obhajovat svoji pravdu. Ale má trošičku destruktivní potenciál tahle situace. Protože se ukazuje na to, že tu nejednáte z pozice klidu, ale z pozice tenze, napětí. To je docela silné, je to jako kdybyste měli před svým srdcem nějaký štít. Štít, který má ochránit vás i druhé. Ale zároveň mi chodí, že je to zbytečně až moc přepjaté, že ta druhá strana nebo ta situace, kterou řešíte, je víceméně v klidu a není tam v pozici nějakého agresora. A řekl bych, že má i tendenci se trošičku odklánět, že mu tolik nejde o to s vámi nějakým způsobem bojovat. Je tady totiž vědomí na té druhé straně, že pravda je nějaká subjektivní realizace, že je to vaše vnitřní pravda a s tou vlastně nechce bojovat. Proč by měl bojovat s vaší vnitřní pravdou? Tady se u vás ukazuje i na něco, co se dělo v minulosti a v úrovni majetku, financí i rodiny. Jsou tam pozbírané nějaké zkušenosti. A ty vlastně určují, jak silný ten štít, který budete držet před srdcem, bude. Takže se zdá, že jste si tady něco naskládali, nevyřešili v té minulosti. S o to větší intenzitou chcete bojovat za svoji pravdu, která se ale netýká téhleté situace. Pokud byste to chtěli vyřešit, potřebujete jít zpátky v čase, u někoho až 5 let dozadu a udělat tam nějaké odpuštění. Protože tím získáte sílu pro ten moment tady a teď. Tím se pevněji spojíte s tím, co je. Bude tam větší důvěra. A i důvěra v nějaký plán, který tu je. A také to, že se mu můžete podřídit tomu plánu. Ale chtělo by to víc pružnosti. Pružnosti v myšlení.
pružnosti intelektu, se mi chce říct. No zajímavé, zajímavé. Já si tady vezmu na pomoc karty Anděle drahých kamenů a vytáhnu pátou kartu od spodu, až domíchám. Právě protože ty karty nemají rupalíc. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Zoisit s rubínem. Je to anděl přijetí. Chci, aby se mi dostalo lásky. Brána mého srdce je otevřena do kořán. Jsem připraven přijmout lásku a požehnání. Dary přijímám bez rozpaků a s laskavou radostí. Jsem vděčný za všechno, co dostanu. Tohle je to, co tomu brání. Tohle není to srdce do kořán. Přes tohleto nemůžu nic přijmout. Bráním tady svoji vnitřní pravdu. Jsem v pozici toho, kdo má napnutý ten luk s šípem. Snadno rozdáváte, ale dělá vám potíže přijímat. Naučte se přijímat bez rozpaků. Dovolte druhým, aby vám pomohli a zasypali vás dary. Otevřete své srdce a nechejte do něj proudit lásku a požehnání. A to je i ten důvod, proč tady ta situace, ten člověk stojí a vlastně ví, že se ho tohleto všechno netýká. Takže informace pro vás je zbavit se zátěže té minulosti, odpustit zrady, odpustit ublížení, všechno, co vám tam vlastně přijde. No a teď, když u vás stojí ten anděl strážný, kterého jste si přizvali na počátku, tak si ho požádejte, aby vám v tuhle chvíli pomohl rozpustit ten blok v úrovni srdeční čakry, aby vám dovolil pocítit svoji zranitelnost, aby vám dovolil odezdat stará trápení, staré bolesti a staré křivdy. Jo. Super. Mám z toho radost. Jde to pěkně. Jestli chcete, můžete si na chvilku zavřít oči a nechte sebou prostupovat světlo, které bude čistit energetický systém a bude ho narovnávat. Pořádku, můžete si otevřít oči. Ještě jemně nadechněte do svého srdce tuhle energii. Spojte ruce na srdci. Poděkujte svému andělu strážnému za to, že stál u vás v tomto procesu. Poděkujte kresbě za to, že nám vyjevila to, co jsme mohli zpracovat. No a budu se těšit někdy opět na viděnou. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragy, Bansury, Machalová, Žaneta, Šust, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová,
Kuchařová, Lucie Rozeňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.